Nelekme už na domácí soupisku. HC Vítkovice Ridera. Bráně dnes bude. Z číslo 30. Stezka. Ke střídání připraven s číslem 33. Lukáš Klimeš. S Edišomrem. Té dnes bude s číslem 64. Patrik Koch. 92. Raskob. Číslo 2. Mikuš. 77. Mario Grman. 44. Petr Gewiese. 94. Matěj Prčík. 32. Jakub Stehlík. Hladko ho uvidíme v útoku. Bude to hráč číslo 29 kapitán. Lukáš Krenželok. 28. Rostislav Marosz. 31. Dominik Lakatoš. 71. Robert Bukarts. 26. Peter Krieger. 88. Peter Mueller. 72. Jakub Kotala. 97. Rastin James. 11. Marek Kalus. 19. Petr Fridrich. 15. Petr Chlán. 93. Vojta Lednický. Trenér Vítkovice-Ridera je pan Miloš.